ta práce s těma dětma je určitě pěkná, mě to naplňuje a byl jsem docela překvapený, že ty děti mají moje jméno na zádech. Ty děti se snaží, ty trenéři jim dávají to, co můžou a ty pomůcky jsou nový a si myslím, že to jim to prospívá těm dětem. Všichni jsou šikovní, je musíme chválit, aby je to bavilo. Pro ně to furt musí být zábava, musí se chtít zlepšovat a už je pěkný to, že tady jsou. Tak smakejte a mějte to rádi. Slyšeli jste to? No.